lidi, už se setmělo, takže teďka spolu si půjdeme projít. Foxy zkusí K2-ku. Tomu ji zapínám. Jo. Jdeme tady spodem? Jasně, to koubím celý okolo. Takže jdeme na to. Teďka si ještě taky rozsvítím lepaterku. Takže lidi, dneska teďka to nejdřív trochu projdem. No, tak uvidíme, no. Tak tady to přede mnou, co teďka vidíte, to jsou ty trosky kostela, ještě je templářského tady. Tak kolem mě jsou hrobky. Dobrý? Jo, jo. OK. Tak lidi, jedná se o menší hřbitov. Není to nic obrovského. Je tady pár hrobů. Počkej. Na divný závod. Jak teďka koukáme na hrob vlastně tady pochovaných 5 malých dětí, který zemřeli na mor. A tady vlastně pochovaná ta dívka na 18 letá tady. Ale mi tady rozostřuje kamera. Můžeš ještě zablikat na tenhle přístroj? Můžeš rozsvítit víc světí, vaj. Jestli nemáš dost energie, můžeš si vzít energii z našich... Jste tu s námi, děti? Pokud ano, můžete nám probliknout, že tu s námi jste? Přišli jsme s vámi komunikovat v míru, popovídat si. Teď zablikal. OK. Můžete ještě zablikat, rozsvítit víc světýlek, než jenom zelenou. Lidi, zapli slunčka Spirit Box. Takže zkusíme navázat komunikaci s dětma. A uvidíme, takže Foxina, přiš k sobě a mluvit. To bylo hodně, to bylo zajímavý, teďka ten zvuk. To teď ty. Já to dám v reverzu. Jak chceš ty? Je tady s náma někdo? Ne. Co odpověď ne. Tak to vlastně odpověděli. Chcete s námi komunikovat? Nevím. Nevím, říkali bych. Chcete s námi ty děti, jsou tady pohybené? Chlapský je zahlas. Nerozumím, no nevím. Můžeš to zopakovat, co jsi teďka řekl? Třeba? No, třeba. Takže jinak, kdo je tady s námi teďka v tuhle chvíli? A byl to dětský hlas. Kuba! To řekl Kuba. Můžeš se zeptat ještě jednou, tvoje jméno je Kuba? Co se děje? Křeč do ruky úplně. Cože, prosím? Křeč úplně tady takhle, mi to bolí teď konec. Ničeho nic. Ty prdio, fakt jo. Přestaň si brát energii ze mě a hrát s svým tělem. Nemáš na to právě jediný právo. Jsem, to řekl. Kolik vás tu je? Ale K2 už začíná zablikávat. Zablikávat třikrát. Cože, třikrát? Teď to opravdu zopakoval třikrát. To řekl jo, třikrát jo. Spirit. Jestli nemáš dost energie, můžeš si vzít energii z našich přístrojů. Můžeš mi říct, jak se jmenuje moje žena? Nevím. Ne, jsem mu nerozumím. Tak já podejdu ještě jednou doma. To jsme řekl, hele, to je žluta. Do oranžova teďka šla. Jsi řekl ne?
sem? Nevím asi. Hej, něco se děje. Taky jsem slyšel, že to bylo, co to bylo, veď? Ty jsi neslyšel ten mužský hlas tady? Taky jsem slyšel, co? Takový Jo. To bylo tady otáď. Tak, venka, dvě. Lidi, tady teďka se zadu. Byl slyšet, to má je mužský hlas. Jde se na podívat. Zamručení. Zamručení, že? Zamručení. Jo, a zamručení. To bylo tady ze zadu, že jo, šlo? Jo. Jo, mě taky tady začala bojet hlava. Na myš se, pojď sem jednou, tady se to ještě někde zkoušeli. Tady něco je v těchto místech. Dej tam karmojku jednou. Jsi tu s námi, můžeš nám zablikat? Dej nám znamen, že tu s námi jsi. Jestli nemáš dost energie, musíš si energie z našich přístrojů. Do tebe teďka vlítla anomálie. Já se to asi nestihl na kameru chytit, ale normálně velká anomálie do tebe vlítá, takže pozor, jo. Zablikali jsme. To je ono, to co jsem se celou umyslel. Já to zkusím tady zpět. Nech moje tělo na pokoj, nemáš na něj právo. Zmiz. To řekl zmiz, viď? Jo. A proč mám zmizet? Řekni mi, proč mám zmizet, když jsme vám nic neudělali. Zeptám se, proč ovlivňuješ Foxy? Proč ji ovlivňuješ? Odpověz na tu otázku, prosím. Co to řekl? Jsem nervní. Můžeš mi to ještě zopakovat, prosím? Já to točím teda rychle. Co se děje? Tady je aktivita, on je to u nás, no. Natoč to na mě. Z ničeho nic vítr. A hodně silný. Ale hodně silný. To je šílený tady ten zbytov. Šílený. Ale to jako tady nikdo neprošel zatím nikde, jo, ale pojďme k těm tady, pojďme to, já dám tohletou sem. O, moje hlava. Cuky do hlavy, pojďme tady ty hrobky. A tohle bylo co jako? Proč bylo to auto? Počkej, to byly ale divný zvuky. Slyšíš to, co já? Zase. Co? Zase. Prostě se slova zaostřovalo. Au, moje hlava. Mě taky, tady to hodně to... Pojďme sem, ty hrobce. Počkej, zkusíme jeden fígl, jo. Já nechci na ty hroby šlapat, ale já točím to dám teďka sem zváně. Jestli dokáže tady takhle u nás rozsvítit, protože ono tohle nebude reagovat. Já stojím tak, že zabírám oboje. I světlo, i kárnu. Pecka. Lidi, já jsem teďka točidlo přehodil a uvidíme, jestli se rozsvítí na tuhle dálku, jak jsem teďka už by neměl reagovat, měl by zasnout, tak uvidíme, no, ale jako nás to tady hodně ovlivňuje. To teď ovlivňuje úplně nehorázně. No, hej, Foxy, zase mi zabrněla ruka. Hm? Co tady je? Hele, vidíš jo, čidlo teďka zaslo, lidi. My teda zkusíme ještě spirit box tady, ty jo, ona nás to tady vůbec nechce, ne? Jestli jsi tady s náma, můžeš rozsvítit tady to světlo nebo rozblikat tady ten přístroj? Přesně.
Můžeš nám ochladit teplotu na spiritboxu? Můžeš tady ochladit tu teplotu, prosím? Můžeš nám zablikat na ten přístroj, co je tady před námi? To je úplně zelený, co jsem? Myslím, že to tady zelený, můžeš to? Počkej. Víš, jak mu tady zraní? A co se mi změnilo to? Co baterku vyšla teda? Mm-hmm. Možná, že to bude čistější. Ne, já ji nechci, protože by nebylo pořádně vidět, že by se dosvítila tam ta už. To světlo. Můžeš zase jít tam to světlko, co je naproti nám? Můžeš tohle světlo, můžeš tohle světlo rozsvítit? Nesvít na to. Můžeš to světlko rozsvítit? Stačí se k němu jenom přiblížit. A ono se rozsvítí. Já mám už zavlíkat tady na tenhle přístroj. Ale něco tady je s náma, to stopro. Jo. Hala, hala, hej! Hej, a je to tam, je to tam! Já jsem zachytil, jak se to rozsvítilo. On se rozsvítil, normálně se to rozsvítilo, to světlo. Děkujeme ti. Já to mám zachycený. Výborně, super. Děkujeme moc. Na to štávě. Hej, mi to půlce snížil té. Lidi, tohle to dneska byl pokus s tím světlem, s tím čidlem. Vyšlo to. Super, za to. Já musím nachvíli. Jenom se koukej, jak chceš ty. Nech moje tělo na pokoji, nemáš na ně právo. Ovlivňuješ Foxy vedle mě? Co po mně chceš? Mou energii a moje tělo nedostaneš. Můžeš to zopakovat, co jsi mi říkal? Zopakuj to znova, co jsi teďka říkal, prosím. Co řekla? Be careful, buď opatrný. Děkuju za varování. Fakt jo. Řekneš nám, co je tady s náma zlýho? Nevím. Co je tu s námi zlýho? Řekni nám, co je tady s námi... On. On? Kdo je on, prosím tě? Řekni nám, kdo tady je on. Kdo jsi? Tak jsi? Z levé strany. Z levé strany, koukej se doleva. Opatrně natočím kameru. Sem. Z levé strany. Tady. Jo nic, to zbláty ty, já jsem se úplně lekl. Co bylo já? No, jsi do toho tašky tady? Ne. No mají se mi něco bouchlo do tašky. Já jsem se tě ani nedotkla. Jsi prdil. Zase kamera mi rozšiřuje. Zahybej rukama. No tak tady něco bylo. No. 100%, protože jsem měl stín jakoby, a já teď koukám, ne? Ty kráso, no tak to je zase. Já si půjdu zase za... Řekni nám, kdo jsi! Kdo jsi? Debil. Říkat. Tady, já vím, že tady jsi. Foxy, tady mě to chytá. Ona mě tady chytá, no, máš za zadek. Lidi, teď jsem zapl kameru, statickou kameru. Tamhle naproti je to čidlo.
Dneska se nám jednou už povedlo, že samo od sebe se rozsvítilo, takže tam něco prošlo. Teď tady nechám kameru a jdeme pryč a s Váňou uvidíme, jestli se nám to povede rozsvítit. Je to takový prostě experiment.